Pro tým kriminálky kdekoliv v celé České republice není nic horšího, než když zjistí, že ve svém vyšetřování nestojí proti osamělému zločinci, ale proti celé organizované skupině. Nebezpečný gang, jehož řádění rozplétala policie opravdu v celé republice od roku 2006, měl za sebou vydírání, krádeže, loupežná přepadení a dokonce i vraždu. Jeho agrese stále narůstala, ale co bylo nejhorší, brzy se zjistilo, že v čele skupiny stojí bývalý policista. Srpnové ráno roku 2006, brněnská bezpečnostní agentura. Tříčlenná posádka právě naložila do opancéřovaného prostoru dodávky rekordní sumu 77 milionů korun a směřuje z Brna do Serpentin u Slavkova. Jejich poklidná jízda tu ale nečekaně končí. Předjede je osobní auto, z něj vyběhnou dva muži v kuklách a černých policejních uniformách, dodávku agentury zastaví a namíří na ně zbraně. V tom roce 2006 já jsem byl tady na krajském ředitelství jako operativec na prvním oddělení a dostal jsem se k tomu normálně, že jsme to dostali jako oznámení, že došlo k loupežnému přepadení. Tam vyjeli samozřejmě prvosledové hlídky. Loupežné přepadení, v historii brněnské kriminalistiky nevídané, tehdy od prvních hodin vyšetřovali dvě desítky operativců pod vedením vyšetřovatele. To přepadení začalo asi 300 až 500 metrů odsud směrem na Slavkov, kdy je tam hřbitov a u ty hřbitova stálo stříbrné vozidlo, které vyjelo před nimi na tuto silnici a před nimi jelo až do těchto míst. Na tom autě byly nápisy policie a ten řidič na ně mával zastavovacím terčem. Posádka agentury zastavila v domnění, že jde o policejní akci. Dál se prý všechno seběhlo stejně rychle jako v akčních filmech. Vystoupil jeden z pachatelů, který měl na hlavě kuklu, jinak byl oblečený jako policista. I z místa spolujezdce vystoupil další muž, který měl taky rovněž na hlavě kuklu a rovněž byl oblečen jako policista. Tento druhý muž, který byl na místě spolujezdce, tak říkali, že měl na rameni RPGčko a tímto RPGčkem na ně mířil. Ruční protitankový granát namířený na tři muže v dodávce agentury je v tu chvíli doslova paralyzoval. Z kabiny si ani nevšimli, že další auto zastavilo za nimi a plnili požadavky falešných policistů. Velitel vozu odemkl bezpečnostní prostor, z oken vyhodili telefony a mezi tím se kufry se 77 miliony přemístili do SUV za nimi. O půl osmé zhruba tudy projíždělo více vozidel. Podařilo se nám je ustanovit, řidiče těchto vozidel, a tito podali další svědecké výpovědi ke skutku a z nich jsme došli k závěru, že na místě se pohybovali tři osoby pachatelů. Jeden z pachatelů řídil dopravu, druhý z pachatelů pomocí toho RPGčka držel v šachu osádku přepravy kurzovního vozu a třetí pachatel nakládal odcizenou finanční hotovost do svého vozidla. Přepadení zakuklenci ukončili vhozením granátu se slzným plynem ze zadu do dodávky. Pak tři muži v černých kombinézách policie skočili do svých dvou aut a rychle odjeli. Státní zástupkyně Ludmila Doležalová vzpomíná, že i když bylo zpočátku vyšetřovacích verzí několik, největší podezření padlo na posádku agentury. Tehdy se převáželo větší množství peněz, než bylo běžné. Těch 77 milionů bylo skutečně hodně, takže se dalo uvažovat, že to byl tip a že tedy ta realizace toho typu, na ní se podílel i ten velitel toho vozu. Ta podezření se samozřejmě prověřovalo, v té době se vyslechlo přes 50 osob. Výpovědi posádky kurzovního vozu se příliš nelišily. Popsali obě auta, která dodávku agentury zastavila, a popsali i průběh jejich cesty. Velitel vozu Robert Hickel s policií také spolupracoval. Přesto se brzy stal jedním z hlavních podezřelých. On, ten Robert, byl skutečně aktivní, snažil se nám pomoct, ale samozřejmě většinou ty pachatelé musí znát to prostředí, na který to spáchají. Takže on byl v hledáčku, ti další dva, ty jsme taky prověřovali samozřejmě, ale ti z nám z toho vypadli hned. A toho Roberta jsme si všímali víc, protože jsme šli do jeho minulosti u té firmy bezpečnostní agentury, kde on pracoval. A
On tam nebyl až tak bezúhonný, měl tam nějaký problémy. Tehdy měl alibi, to alibi se prověřovalo a vyvráceno nebylo. Nutno říct, že nebylo dostatek informací natolik, aby bylo možno jednoznačně zahájit trestní stíhání. Nicméně to podezření tady existovalo. Robert Hickl byl v minulosti prověřován v rámci pražské bezpečnostní agentury. Čelil podezření, že při plnění bankomatů je záměrně nechal otevřené a někdo je pak vykradl. Chyběly ale důkazy a zůstalo jen u podezření. Pro brněnskou kriminálku ale byly zajímavé jeho další kontakty. Na Dolíhle jsme se dostali úplně jednoduchým způsobem. Pan Hickl už v té době pracoval brigádně u Dolíhlu. A to se nenabízela, tato otázka. Oni ho zaměstnávali jako dozorčího, bych řekl, v té svojí bezpečnostní agentuře, kde seděl na tom pultu centralizované ochrany. Bratři Dolíhalové z této bezpečnostní agentury byli zkušenými policisty. Roman Dolíhal od policie odešel před časem a jeho starší bratr Antonín se do civilu teprve chystal. Kvůli svým kontaktům s Hicklem se stali rovněž součástí okruhu podezřelých, ale i u nich chyběly důkazy. Brněnská kriminálka sice vypátrala auto, které se účastnilo přepadení, ale to mělo falešné registrační značky a i nález prázdných kufrů na konci srpna 2006 nevedl k posunu. Trvalo to několik roků, tehdy uvažované dostupné úkony už byly provedeny všechny. Později zase nějaké indicie vyplynuly na povrch, takže se zase pokračovalo v tom prověřování. Takže to bylo přerušování do roku 2010, kdy v březnu zmizel právě tento Robert Hickl. Ludmila Doležalová i Jan Knibel se o zmizení velitele kurzovního vozu dozvěděli okamžitě. Stále totiž případ sledovali a vytušili další šanci na usvědčení bratrů Dolíhalových, které stále podezřívali z loupeže 77 milionů. Jedním z důvodů bylo i to, že Dolíhalovým se v podnikání nečekaně dobře dařilo. Nakoupili několik nemovitostí, které zvelebovali, a s Hicklem a Havlíkem byli ve stálém kontaktu. My jsme si to mysleli, že to byla vražda, protože pan Hickl neměl důvod někde nějak zmizet, odjet do ciziny nebo něco takového. A navíc ten den jsme mluvili s jeho přítelkyní, která to celý oznámila. Tak a odjel a ty přítelkyni sám on řekl, že jede za bratrem Dolíhalama a ta nás rovnou sem navedla, že on sem jel. A pak dalším šetřením jsme zjistili, že to je pravda. I když se po dvou dnech našlo auto, se kterým jejich kumpán zmizel, uvnitř se žádné stopy nenašly. Jakoby zmizel ze světa. Pro brněnskou kriminálku to byl další důvod k přesvědčení, že mají případ vraždy. Podstatné bylo najít tělo. A první, na co se policie zaměřila, byla místa, kde se podle telekomunikačního provozu Hickl v den zmizení nacházel. Sídlo Dolíhalů u Nedvědice. Hledali jsme ho, dá se říct, pana Hickla všude. Na hodně místech. Ale hledali jsme ji tady. Tady jsme prohlíželi úsek asi zhruba 300 metrů odsud po hranici toho pozemku a i tady nahoře celý tenhle ten kopec jsme prohlíželi, jestli tady pan Hickl nezůstal nebo někde tady nezakopali nebo něco podobného, ale bezúspěšně. Jan Knibel to ale nevzdával. A i když s kolegy jen typovali, kde by mohl být nepohodlný svědek Dolíhalů pohřbený, rozhodli se překopat několik tun zeminy na dalších pozemcích obou bratrů. My jsme tady byli poprvé v roce 2010, kdy jsme prováděli tady ohledání. Domnívali jsme se, že je zde zakopáno tělo pohřešovaného. V Malostovicích měli bratři Dolíhalové stavbu, taky jsme to tam prohlíželi. Prostě hledali jsme to, kde se dalo, na místech, ke kterým měli bratři Dolíhalové vztah. A tohle to měli ve vlastnictví. Zdalo se nám to jako taky ideální místo na ukrytí mrtvoly. Bohužel ani následující měsíce nevedly k vítěznému konci a vypadalo to, že loupežné přepadení i domnělá vražda nepohodlného kumpána zůstanou bez trestu. Gengu bratrů Dolíhalových už ale zvonila hrana. Uměli po sobě dokonale zamést stopy. Uloupené peníze ale ochránit nedokázali. S nevydařenou investicí 10 milionů korun se nehodlali smířit. A tak muže unesli a pak také týrali, a to ve své firmě v Nedvědici. Záměr jim ale nevyšel. Skončili za mřížemi za vydírání.
Konec to ale nebyl. Po dvou letech se najednou ocitli na svobodě, jenže úplně bez peněz, a tak se opět pustili do loupežných přepadení. To už jim ale byla v patách nejen brněnská kriminálka, ale také pražská a nakonec i útvar pro odhalování organizovaného zločinu. Na podzim roce 2015 mi volala osoba, která se pohybovala, řekněme, v podsvětí a zjistila informaci, že existuje skupinka osob, kde vlastně jádro je tvořeno bývalými policisty, bratry Antonínem a Romanem, a provádějí loupežná přepadení na území České republiky i vlastně na Moravě. Pražská kriminálka měla v té době rozpracované dva případy falešných domovních prohlídek. Zazvonili muži v policejních uniformách a pod pohrůžkou násilí si vynutili vstup do domu, kde zabavili věci a peníze. V prvním případě si odnesli jen několik tisíc korun, ale přepadená podnikatelka přišla o 350 tisíc a zhroutila se. Ona jim asi úplně nedůvěřovala, chtěla jet po té domovní prohlídce rovnou s nima, tak oni ji napadli elektrickým paralyzérem, svázali páskama a ještě ji pak vlastně v koupelně polévali nějakou pro ní neznámou tekutinou. Útvar pro odhalování organizovaného zločinu v té době prověřoval další dvě přepadení v policejních uniformách. Protože se jednalo o vlastně násilnou trestnou činnost, páchanou sériově závažným způsobem, třeba v tom veselým nad Moravou, co měli provést tu loupež, která nakonec k ní nedošla, ta byla jenom ve fázi přípravy a pokusu, tak tam očekávali prostě desítky a desítky milionů z té loupeže. S dostatkem důkazů pražská kriminálka opět zadržela bratry Dolíhaly na podzim roku 2014. Vyšetřování se propojilo a obvinění se rozšířilo celkem na 4 přepadení a další členy gengu. Evžen Tříska plus další dva mladí muži, bylo jich 5, tak ty různou formou hovořili nebo popírali, případně odmítali vypovídat. V první fázi bratři Dolíhalové oba dva odmítali vypovídat. Ale na Antonínu Dolíhalovi, což byl starší z obou bratrů, bylo znát, že na tom není dobře psychicky, že v průběhu toho vazebního vyšetřování takzvaně měkne. Právě v té době Antonína ve vazbě navštívil operativec útvaru pro odhalování organizovaného zločinu Tomáš Gregor. Kromě otázek na loupežná přepadení v Ústí nad Labem a Veselí na Moravě měl v plánu položit ještě jeden dotaz ohledně vraždy kumpána ze Slavkova. Za ta léta skutečně musíte trošku umět za prvý empaticky se vlastně vcítit do role vlastně toho vašeho protivníka a zároveň jsme prostě se netajili tím, že už víme o tom pozemku a on si moc dobře byl vědomý, že vlastně ten pozemek je vodítko ke všemu, protože ten pozemek byl jeho a jeho bratra. A vlastně muselo mu být jasné, že jestli začneme kopat, tak dřív nebo později to tělo vykopeme. Myslíte, že to čekal? Že se budete ptát na tyhle věci? Myslím si, že ne. Takže byl překvapený? Možná jo. K tomu nejdůležitějšímu momentu rozkrytí té celé skupiny došlo 24. února 2015, kdy byl oficiální výslech Antonína Dolíhala. Výslech trval celý den. Myslím, že jsme začínali asi v 9 ráno a končilo se opravdu ve večerních hodinách. A Antonín Dolíhal vlastně popsal veškerou trestnou činnost, které se dopustil se svým bratrem. V tom okamžiku se kriminalisté vrátili do srpna roku 2006 a začali znovu prověřovat krádež 77 milionů nedaleko Slavkova u Brna. Ozbrojení maskovaní lupiči tam tenkrát zastavili dodávku bezpečnostní agentury s namířenou pancéřovou pěstí a nerozhodili je ani běžný provoz na silnici. Na sobě totiž měli policejní uniformy. Klíčem k úplnému vyřešení loupeže bylo nalézt tělo zavražděného velitele vozu. Podle Antonína Dolíhala ho bratr Roman pohřbil pod tunami skládky v Drásově. Ten vše razantně popíral. Ale mrtvolu podle Antonína pomohl odklidit Jiří B. Do promlčení zbývalo jen několik dní. Jestli byste nám mohl říct, kam se máme přesunout, kam máme jet? Do Drásova. Do Drásova. Do Drásova. Jo, jaký se jedná pozemek teda? Čí to je pozemek? Měl by to být pozemek Romana Dolíhala. Jiří B. dovedl policisty na místo, kde už v roce 2010 probíhala rozsáhlá pátrací akce. Tentokrát doufali, že tělo skutečně najdou. Tady za označením obce Drásov, tak bude sjezd vpravo a
Tam po pravé straně se ten pozemek nachází. A tady doprava. Takhle? Jo. Někde tady, jak je ten sloupek, tak asi, já nevím, v plus minus 3-4 metry okruh, jo, vzdálenost asi metra půl, dva od toho plotu. A zhruba tady v úrovni toho sloupku, jo? Tolerance nějaká podle vás na metry? Já myslím, tak takhle třeba tímhle směrem. Tak 2-3 metry. Odkrývání zeminy trvalo hodiny a kriminalistický tým pomalu ztrácel naději. Bez těla by se vražda Romanu Dolíhalovi v podstatě nedala prokázat. My jsme tu prověrku začali v brzkých ranních hodinách, dejme tomu někdy okolo 8. 9. ráno. A vím, že už jsme uvažovali, že to dokonce ty práce přerušíme. Blížil se večer, už vlastně byla tma v té době, když jsme za ní měli podruhé, tak jsme se ho došli zeptat znovu, jestli nám nechce jako ještě trochu pomoct, aby jsme ho našli. Vzali jsme ho znovu na místo a on nám řekl, že ještě máme chvilku kopat, že už se blížíme. V některých místech tam byla ta navážka až 8-metrová, to znamená, to tělo se ocitlo velmi hluboko a říkám, že pomocí té těžké techniky to byla neskutečná práce se k tomu tělu dostat. Konečně měli kriminalisté naději prokázat Romanu Dolíhalovi vraždu. Na jaře 2015 proběhly další prověrky výpovědi. Nejprve o tom, jak proběhlo přepadení auta se 77 miliony. Bratři přepadení naplánovali s dalšími bývalými policisty, s velitelem vozu bezpečnostní agentury Hyklem a dalším společníkem Havlíkem. Antonín s Havlíkem na dodávku s penězi čekali u hřbitova. Ano, bezpečně poznávám toto místo. Kde jste měli to vozidlo zaparkované? To už přesně nemůžu říct, zřejmě tady někde, aby to nebylo vidět z té hlavní silnice, kde jsme někdo odstavili vozidlo. Opatřili jsme ho jinýma registračníma značkama. Já jsem na zadní okno připevnil nápis policie a rovněž na tomto místě jsme se převlekli do policejních uniform. Tím my hovořím o osobě a o osobě Jaroslava Havlíka. Zda se zde převlíkali můj bratr, nemůžu bezpečně říct. Co jste tady dělali? Připravovali jste se jak? Dále jsem rovněž z kufru vozidla připravil maják, který jsem si dal pod přední nohy do vozidla a připravil jsem si rovněž RPG. Způsob opuštění tohoto místa byl jaký? Způsob opuštění tohoto místa byl v podstatě hodně narychlo, protože jsme měli s mým bratrem spojení pomocí radiostanicí a nevím, zda byl nějaký problém, ale tu informaci, že vozidlo již výjíždí, jsme dostali na poslední chvíli, takže opravdu jsme dokončovali ještě nějaké oblíkání. Urychleně jsme nasedli do vozidla, řídil obviněný Havlík a vyrazili jsme směrem k té hlavní silnici. Potom doleva, kdy v podstatě už jsme viděli vozidlo té bezpečnostní agentury přijíždět tou první zatáčkou, takže ten odjezd byl velice narychlo. V serpentinách dodávku s penězi předjeli a signalizací z okénka auta donutili zastavit na vytipovaném místě. Zaparkovali přední a vystoupili s namířenými zbraněmi. Zhruba do těchto míst. Pan Havlík stál někde vpravo ode mě. Jak říkám, já jsem se věnoval v podstatě nějaké své činnosti, takže jsem ho jenom tak periferně vnímal, nesledoval jsem přímo, kde stojí nebo jakou činnost provádí. Já jsem v tomhle okamžiku měl RPG. Tak. Do této chvíle z toho měl kde teda, nebo kde jste ho vzal? Z toho vozidla, při vystoupení z vozidla Mazda jsem si ho dal do ruky a při cestě tady k tomu vozidlu jsem si ho umístil na pravé rameno. Z dovozovky. To už se k přepadení připojil i Roman Dolíhal, který se svým SUV zastavil za dodávkou s penězi. To vozidlo dorazilo až ve chvíli, kdy už jste byl venku z vozu tady v těch místech a měl jste to RPG na rameni. Ano. Zatímco Havlík u silnice sledoval projíždějící auta, Antonín křičel na posádku dodávky, ať otevřou zadní dveře a zahodí telefony. Telefony vyhodili z okna a velitel vozu podle plánu odemkl přístup k penězům. Antonín pomáhal bratrovi naložit peníze. Nakonec uvnitř dodávky odpálil slzný granát a nastoupil k bratrovi Romanovi do SUV. Já nevím, jestli v průběhu toho děje bratr křičel na Havlíka, že vyjíždíme, nebo jakým způsobem se dorozumívali. Každopádně po nasednutí do auta jsme okamžitě vyrazili po silnici směrem na Rousínov.
Společně pak odjeli až k Deblínu, kde se převlékli. Peníze prý nikdy nepočítali a rozdělili si je odhadem na 4 díly. Antonín také ukázal, kam odhodil ruční protitankový granátomet, takzvané RPG, který použil při loupežném přepadení. Ano, tamhle po levé straně, v blízkosti toho lesního porostu, jedené jezírko, kam jsem RPG odložil, zde označuji po levé straně vedle svodidel. Naše vozidlo jsme zaparkovali někde tam na té lesní cestě. Tak, jako se potvrdilo, že protitankovou střelu lupiči skutečně odhodili do jezírka, prokázala se i další tvrzení Antonína. Prověřit to nejdůležitější z jeho výpovědi, kdo skutečně zavraždil Hykla, bylo cílem prověrky výpovědi přímo v sídle bratrů u Nedvědice. To, co on nám, Antonín Dolíhal, vypovídal, tak se potvrzovalo. Roman Dolíhal v mnohém lhal a i ty výpovědi, které uvedl a které chtěl, aby se prověřili v jeho prospěch, tak se ty věci neprokazovaly, že by se měly tak stát. Přesuneme se do místnosti jídelny. V podstatě se jedná o tu místnost, kde byly zajištěny předchozí domovní prohlídce určité stopy teď. U stolu před vraždou seděl kumpán z loupežného přepadení, velitel vozu Hykl a oba bratři. Hykl prý byl bez peněz, chtěl další a začal vyhrožovat. Potom můj bratr vstál během toho rozhovoru a procházel po místnosti doleva doprava, prostě volně se pohyboval. Jo. Takže jako tady někde za těma stolama nebo kde? V podstatě od těch vstupních dveří dozadu, několikrát tady prošel, jo. A v jedné chvíli jsem viděl bratra, jak v podstatě jde tam k té skříni a bere něco z těch polic, které jsou uprostřed. Rozčilený Roman Dolíhal v tu chvíli vzal ze skříně paralyzér, přešel zpět ke stolu a zezadu přistoupil k Hyklovi. Teď v podstatě bratr použil ten paralyzér a zasáhl pana Hykla, jestli to bylo dozad, někam do té oblasti. Slyšel jsem prostě chrčení elektrických výbojů po určitou dobu. Dobře, tak teď co bylo dál? Jak reagoval poškozený, jak reagoval pan bratr? V podstatě po těch výbojích ten poškozený upadl na zem. Jo, z té židla se zesunul. Takhle zhruba to může být ta poloha teda? Tak zhruba to mohlo být, že nohy směřovaly k těm vstupním dveřím. A poškozený zůstal obličejem k tomu koberci. Roman Dolíhal se k ležícímu muži sklonil a beze slova mu zasadil další elektrický výboj. Potom jsem viděl, jak bratr vzal nějaký předmět, nějaký lanko, přihodil ho přes krk ležícího pana Hykla. Ano, zhruba něco takového, bylo to nějaký oplastovaný. Vy jste ve své povědi mluvil o poplastovaný nějaký prádelní šňůře nebo něco podobného, jsme se snažili sehnat něco takového, čili... V podstatě nějakým povrchem to odpovídalo tomu, co jsem popisoval. Takže znova poprosím, předvíst to škrcení. Tak a jestli byste dokázal říct, popsat nebo instruovat figuranta, jakou intenzitu má použít, nebo prostě zkuste to nějak popsat. Já nevím, nejsem schopen, prostě tahal proti sobě a potom to její bratr vstal a vešel v podstatě na ten záchod a vpravo a začal zvracet. Jo. Jenom vejdeme vpravo. Slyšel jsem to. Slyšel jste, že zvrací, poznal jste to podle zvuku a tak nějak. Co jste dělal vy? Já jsem po chvíli vstal, přistoupil jsem k tělu ležícího Hykla, nějak jsem si klekl, zjistil jsem, že z té obličejové části mu vytýká na koberec krev, nevím, jestli to bylo z nosu nebo z úst. Zkoušel jsem nějakým způsobem nahmatat tep a viděl jsem prostě, že vůbec nereaguje a že už je po smrti. Potom jsem vstal, bratr vyšel z toho záchodu a... Poprosíme figuranta. A v podstatě oba dva jsme asi brečeli, nebo jo, brácha mě říkal, promiň, zničil jsem nám život a to tělo zůstalo takhle, byl prostě po smrti, jsem poškozený. Roman Dolíhalu v průběhu toho vyšetřování absolutně nespolupracoval. V podstatě neustále lhal a vlastně popíral úplně všecko, takže to vyšetřování bylo založeno na doznání a na svědectví.
Oba bratři pak zavražděného zabalili do plachty a snažili se odstranit stopy krve z koberce. Protože zhroucený Antonín nebyl schopen bratrovi pomoci s odklízením těla, zavolal vrah Roman dalšího kumpána. S Jiřím B. mrtvolu odvezli do Drásova a tam ji zakopali na firemním pozemku. Roman Dolíhal druhý den odjel na dovolenou. Roman Dolíhal se ve věznici svěřil jednomu ze spoluvězňů, že tu vraždu provedl on a popsal přesně ten mechanismus. A ten mechanismus pak odpovídal tomu těm nálezům ze soudně lékařské pitvy. V jiný okamžik zase Roman Dolíhal vyprávěl, že tu vraždu udělal bratr Antonín, ale popisoval úplně jiný mechanismus, že Antonín Dolíhal měl toho poškozeného nějakým způsobem ubít, což ze soudně lékařského hlediska po pitvě vůbec neodpovídalo. Ty důkazy jsme pak poskládali tak, že Antonín Dolíhal na té vraždě neměl podíl. Je pravda ta, že sám pak ani žádným způsobem nepomáhal s odklízením těla. Důvod, proč mrtvého kumpána nezakopali někde v lesích okolo Nedvědice a riskovali cestu do vzdáleného Drásova, byl jednoduchý. Na místě, kde ho zakopali následně, tak hodlali postavit bytový dům, to znamená, ten poškozený by byl v základech a tam by to bylo asi úplně tutový, že by ho těžko někdo našel. Jenže bratři Dolíhalovi svěřili uloupené miliony podvodníkovi a brzy po vraždě skončili ve vězení z úplně jiného důvodu. Oni to řešili právě tím únosem, na který tehdy ta policie přišla, ale nepřišla na to, že vlastně motivem byly peníze právě z toho kurzovního vozidla. V jedné partě bylo 8 lidí, v druhé 4. Bylo to provázáno dvěma osobami, celkem 10 osob. Že 4 z toho byli policisté, kteří byli schopní do té nejbrutálnější trestné činnosti, do vraždy. To je prostě šílený. To je hrozný, že vlastně všichni 4 pocházeli z jednoho obvodního oddělení. Tak jsme si jenom v duchu říkali, jak to muselo vypadat, když sloužili v té uniformě. Jestli už v tu dobu tam bylo něco špatně, nebo jestli v tu dobu to byli féroví a čestní policajti, těžko říct. Po dlouhých 10 letech od loupeže 77 milionů a po 6 letech od vraždy komplice měly konečně padnout i tresty. U krajského soudu v Brně se od jara roku 2016 ze svých zločinů zpovídali oba bratři, jejich společník a také muž, který pomáhal odklízet tělo. A protože k usmrcení velitele vozu se vlastně nikdo nepřiznal, o vrahovi měl soud rozhodnout podle shromážděných důkazů a také podle výpovědi obžalovaných. Kauza série loupežných přepadení po roce 2013 a přepadení kurzovního vozu u Slavkova s následnou vraždou komplice byly souzeny každá zvlášť. Za mřížemi skončilo 10 lidí a hlavní aktéři si odnesli nejvyšší tresty. Po sečtení stráví Roman Dolíhal ve vězení 32 let, Jaroslav Havlík 11 let a Antonín Dolíhal se statusem spolupracující osoby celkem 15 let. Díky tomu, jak se od počátku podařilo navázat s tím Antonínem, že ten vztah byl pak veskrze dobrý, nechci říkat přátelský, samozřejmě měl účast na obrovský loupeži, přepadával lidi, ale možná díky tomu, jak nám pomáhal, jak vlastně dobře se vyslýchal, že jsem nikdy nic takového nezažil, že opravdu diktoval ty věci, včetně čárky, tečky ve větě, tak jako já musím říct, že je to trošku zvrácený, ale svým způsobem jsem si toho Antonína oblíbil. Já si myslím, že u toho Antonína to byl právě moment, kdy on opravdu litoval toho momentu, že od té policie odešel, protože, jak jsem říkal, co jsme pochopili, když jsme s ním jako hovořili, tak on tu práci miloval. On byl dobrý prostě kriminalista, měl tu práci rád, ale asi prostě pod vidinou nějakého rychlého zbohatnutí, tak na to přistoupil a to byla jeho osudová chyba. Chtěli vytvořit penzion, který byl nejmalý a lidé by sem jezdili na dovolenou a nakonec se to zvrtlo a nejezdí sem nikdo, jak to teď je vidět, že tady je to zarostlé a spustlé a v současné době už to propadlo státu, protože se podařilo nám prokázat, že z peněz z loupeže u Slavkova toto celé financovali.